Jestli byste byla tak praskali, aby mě pomohli minutu počkat, než přijde. Ano.
jaká byla hesla? Hesla. Počkej, já už jsem se ptal. Co znamená zkrátka OF? OF, no. Osvobození fotíka. Ale to se... Tak, tipky si ještě jedno. Ty mě napovídí, tam nebo ti vyrazím. Očekávám funkci. Jak se jmenovala strana, která měla prakticky 40 let absolutní moc? Upovažte se na povídat. Strana ko? Komu zmíná? Ale!